naskakoval. Stejně jako třeba Marek Račuk. K tomu se určitě ještě dostaneme. Teď se ale věnujeme útočné akci Jaromíra Jágra a Tomáše Plekance. Jágr tedy před pauzou nastupoval nejčastěji ve třetí formaci po boku třeba Ondřeje Machaly. Teď tedy už v první formaci a hned je z toho branka. Podívejte se, jak Jaromír Jágr posadil kotouč na hokejku Tomáše Gumana a Rytíři v první minutě jdou do vedení 1-0. Tak to je nástup jako hrom. Chtěl jsem říct, že Jaromír Jágr dnes naskakuje v první formaci s Tomášem Plekancem a Adamem Kubíkem. Nicméně byl to Tomáš Guman, který teď dostal od Jaromíra Jágra přihrávku přesně na hokejku. No a brankář Adam Wolf neměl šanci zasáhnout. Rychlé vedení obranou třetinu Rytířů, takže signalizovaný offside nepustil Tomáše Drtila do hry. To je jeden z hráčů, kteří si to nakladně už vyzkoušeli. Také o tom ještě bude řeč, ale tohle je druhý gol Kladna a postaral se o něj Tomáš Plekanec. Po přihrávkách Jaromíra Jágra a Adama Kubíka, takže ten snový nástup Rytířů do utkání pokračuje. Třináctou brankou v letošní sezóně se Tomáš Plekanec osamocuje na pomyslném čele kladenských střelců. Dosud byl srovnán na 12 brankách s Nikolasem Hlavou, no ale tady měl celku snadnou práci. A musíme pochválit Jaromíra Jágra a stejně tak Adama Kubíka. Jágr to tady udělal velice dobře. Kubík dokázal protlačit ten kotouč Plekanco. Snažil tečovat Gago. Jágr je zpátky na ledě. Teď je tam Nikolas Hlava u mantinelu a také Jágr, který dostal kotouč. Jágr zbavil se kličkou Mrázka i na podruhé, dokonce i na potřetí, vybral si Hlavu, ten mu ještě vracel kotouč. Vcelku zbytečně, teď možná Nikola.